To hra byl pokus teda po x letech komedii zkusit detektivní thriller, žánr. Snažili jsme se to teda vzhledem k našim možnostem mírně jako do parodie, protože samozřejmě ten kriminální žánr je to hodně složité i pro profesionály, natož pro ochotníky, takže mírně do parodie jsme se snažili a diváci to snad teda vzali a snad si to líbilo. A každopádně teda je to náročná hra na ty dialogy, na to zapamatování, na tu koordinaci, ale bojujeme s tím. No. No jinak jsem si teda všiml, že asi velký problém byl zháňat tu pistol, že? Protože ano, samozřejmě. Jsem... Zkoušeli... To byl úplně největší problém. Zkoušeli jsme to jako za trapama a prostě udělat jako zvukový efekt té střelby, ale nebylo to ono, takže jsme zvolili teda poplašnou pistoli. Tady máme druhou poplašnou, ale tam jsou silnější ty poplašné náboje, že to by tady všichni byli ohlušení, že bylo to poměrně složité, aby to jakoby navodilo atmosféru té reálné vraždy, když to tak řeknu, nebo toho činu. A podle té reakce těch diváků asi teda se to podařilo, že teda byli trošku jakože překvapení, že tou střelbou, nebo že se do toho vcítili, že to bylo jakoby trošku realističtější. Pavlíku, jsem vás dlouho neviděl, jak to vypadá teďka v současnosti s vašima ochotníkama, s Lipovským výkvětem? No já si myslím, že to vypadá pořád dobře, plánujeme na příští sezónu, že se pustíme zase do něčeho dalšího, protože většinou každý rok se snažíme teda uvést nějakou další hru. Tady tuto hru dneska hrajeme asi po čtvrté nebo po páté, ještě máme nějaké přislíbené, co jsme slíbili, nějaké vystoupení, podle toho, co máme jako zabezpečené ty autorské práva a na příští sezónu budeme zase plánovat něco jiného. Máme takovou úvahu a pokus do nějakého autorského kusu, svojeho? Co tam jeden náš, mojeho ne, ale jako vašeho, jako našeho, tak jsem to myslel. Našeho scénáře, takže uvidíme. Pavlíku, a co takové slovácké scénáře? Protože jsou různé hry tady přímo od nás ze Slovácka. Ano. To jste také zkoušeli, myslím, že? Ano, nebo? A jako ta úvaha je, takže uvidíme, co budoucnost přinese. No, teďka procházíme nějakou generační obměnou, kdy část toho sboru z nějakých pracovních důvodů a studijních už se vzdálila z Lipova a podobně, takže teďka nějakým způsobem se snažíme obměnit a oživit ten soubor a plány jsou, ale asi nemá teďka cenu nějak je ty plány dopředu jako nějak o nich hovořit, protože ne všechno, co se plánuje, se nakonec podaří dotáhnout do nějakého zdárného konce.